Vinnetou. Jméno náčelníka Apačů se stalo již legendou. Zemi ležící mezi Texasem a Novým Mexikem přinesl mír a nesmyslnému prolévání krve učinil konec. Vinnetou ale věděl, že obyvatelům dalekého západu hrozí další nebezpečí. Za kolonami pionýrů se táhli dobrodruzi a lidé schopní všeho. Mnoho z nich se drželo kolem obávaného Carlyho Billa. Pověst jeho bandy se vznášela nad krajem jako zlý přízrak a šířila kolem sebe hrůzu a teror. V té době se Carly Bill dozvěděl o pohádkovém nalezišti zlata a vyhlásil otevřený boj.